Jaromír Soukup, muž, mýtus, legenda. Stojí za komerční televizí Barrandov. Stojí také za polovinou televizních vystoupení Tomia Okamury a Jiřího Ovčáčka. A na tomhle obrázku stojí za svou bývalou ženou Kateřinou Brožovou, kterou rád romanticky nazývá Kateřina Brožová Jaromíra Soukupa. V tomto výběru si připomeneme ty nejbizardnější kousky z repertoáru muže, u něhož nikdo s jistotou nedovede říct, jestli rezignoval na snahu být standardní lidská bytost, anebo si z nás dělá jenom prdel. Pro lepší představu o plném rozsahu Jaromíra Soukupa započítáme do výběru seriál Premiér pouze jednou. Přestože je to bizár z jiného vesmíru a zasloužil by si vlastní žebříček. Jméno Jaromíra Soukupa se budeme snažit říkat co nejméně, protože po každé jméno Jaromíra Soukupa zazní v médiích, má z toho Jaromír Soukup masivní ejakulaci. U kterých momentů Jaromíra Soukupa jste začali uvažovat nad nežitím vy? Napište nám to do komentářů. Já jsem Martin z Watchmoopy a tohle je TOP 10 WTF momentů Jaromíra Soukupa. WTF číslo 10. Izer cosplay Jaromíra Soukupa. Mnohem dřív, než si Rada pro rozhlasový a televizní vysílání uvědomila, že moje zprávy úplně nesplňují povinnou žurnalistickou relaci, jsme to pocítili my, diváci. V jednom z přenosů totiž Jaromír Soukup naprosto bez respektu vytáhnul příspěvek z kategorie srandičky Zloupák.cz z roku 2009. Seznam výroků prý z reálných záznamů zápisů vyšetřovatelů a policajtů. Myslel jsem, že mám stáhnuté okénko. To, že je zavřené, jsem zjistil až ve chvíli, kdy jsem vystrčil ruku ven. V tom parku jsem byl jenom já a pachatel. No a ještě nějakých dalších 50 lidí, který jsem neznal. No a další. Několikrát jsem ho vyzval, aby zůstal, ale on padal z okna dál. Existenciální teror linoucí se z naprostýho nepochopení Jaromíra Soukupa, jak funguje humor nebo televizní zprávy, vás donutí se zamyslet nad tím, jestli žijete v simulaci. No tak já nevím. Je to neradostný, ale já bych pomalu už dneska skončil. A z toho důvodu stand-up Jaromíra Soukupa řadíme na 10. místo. WTF číslo 9. Festival cringe Jaromíra Soukupa. Silvestrovské pořady v českém kontextu každoročně nabízí to nejhorší z historie televizní zábavy, ale i zde Jaromír Soukup dokázal všem vytřít zrak. Můj čas může říct, já už neplatím. Jaromír Soukup zprvu nervózně přešlapoval jako maturant, který si nezaplatil doučko a vypil před chvílí 4 kaprisone. Ale potom se za zvuků skoro neiritujících synťáků Jaromír Soukup nakonec vybičoval k tomu neomylně splést dvakrát text. A pak už jen vystřihnou taneční imitaci Pinokia po obrně. Tento audiovizuální zážitek doplněný o scénérii béčkových celebrit litujících svých životních rozhodnutí řadíme tedy na 9. místo. WTF číslo 8. Arena Jaromíra Soudruha. Pořad, který z podstaty vzbuzoval emoce, ať ve studiu nebo u obrazovek, už tu s námi není. Během své pestré historie nám však přinesl řadu nezapomenutelných momentů, na které dodnes rádi vzpomínáme. Jsi kolaborant zrádce. Kolaborant zrádce. Ale prosím vás, pane Novotný. Já jsem přesvědčen, že se já jsem pan už nemají dávat žádné peníze do toho. Já bych pan Michálek, pane Čurka. No? Mně se zdálo, že jste tak zkouřený, že to nevíte. Mně úplně jedno, já klidně budu mít za souseda kohokoliv z nich. Ale vrcholem celé show arény Jaromíra Soukupa bude a vždy byla nástěnka. Co si myslím o Silvii Berlusconi? Jedno, já tohle odmítám. Bez váhání, bez... Ono je to hrozně neestetický takhle, když já vím, já to líp neumím. To se přilepí, jo, když to tam dám. Tady magnetem. Jo, musím magnet. Ať si o pořadech Jaromíra Soukupa myslíte cokoliv, tak nástěnku musíte respektovat. Je to něco jako Klinger v Meši, Saul Goodman v Breaking Bad, nebo drogovej kartel v Ordinaci v Růžový zahradě. Není to hlavní hrdina pořadu, ale je to hlavní hrdina našich srdcí zatraceně. Má pěknou fotku tady. Zase já, jo. Takovou potměšel trochu. Já tady mám nějaký obrázky. Myslím, že ten pan prezident sem na ty nástěnky vůbec nepatří. Prezidenti možná na nástěnky nepatří. Ale jeden z mluvčích se stal prakticky stálým exponátem arény a zdecimoval ji rozhodnými a vkusnými výroky. Vladimír Putin. Člověk, který brání svoji zemi, je v Rusku mimořádně populární.
Je to jednoznačné. Dnes je to jednoznačně jeden z nejlépe zrajících klipů v novodobé historii televize. A nám nezbývá, než uznat, že... Je to hezká výstavka. Nástěnko, ty šílená dcero Feny. Nikdy se neměň. Dnešní epizodu zaplatil Surfshark VPN. Je Surfshark VPN prospěšný pro společnost? Já jsem nerozuměl. Ahoj, nerozuměl, já jsem Šušák a vy sledujete... VPN! Přijde Šurf a Šárk do baru... Ne, to už není konec. Přijde Šurf a Šárk do baru a barman mu říká... VPN? Otázka. Z kolika zařízení můžeš používat svůj účet Šušák VPN? Z nekonečně. Špatně. Správná odpověď je z neomezeně. Nyní vy jste Šušák, je mi líto. Hahaha, aktivou barži mohy pasto. Gentobotče da ta saukromi dotto ejen kranieni Surfshark VPN. Hahaha, aktivou barži mohy pasto. デスクテクノスティチビューベッツニーズムセムナアイドノムゼトライチエシツエドビースティプラスサーバルーゼットデバデサチピエチゼミハハハ、aktivoval si mojí past. Já jsem jeden z těch serverů a jsem strašně rychlej. Ahoj, strašně rychlej, já jsem Šušák a vy jste byl právě VPN. Kdyby jenom věděli, že mám adblocker. 24/7 support. Nejvýhodnější cenu na trhu. 30 cm. Znáte takový ten pocit, když jdete... Znáte ten pocit, když použijete promokód MOOPY? A dostanete 83% slevu! A Šušák antivirus úplně zdarma! Já jo, já jsem to taky zvládnul a teď mám slevu. Výborně, skvělá práce, Marku. Oh, ne, tak bohužel jsi napsal MOOPY. Aha, takže nemám slevu. Je mi to strašně líto, Marku. Nebojte se, bude v pořádku. Má 30-denní garanci vrácení peněz. Žraloci se tě bojí výrazně víc, než se bojíš ty jich, Marku. Já jsem byl Šušák a vy jste chytili VPN. Navštivte odborníka. VTF číslo 7. Mentální akrobacie Jaromíra Soukupa. Vždy, když už si říkáte, že zní majitel TV Barrandov nějak podezřele rozumně... My nejsme televize, která je ochotná pozvat do studia odsouzeného vraha a dělat z něj celebritu. Tady máme vrahounka, který je teď spíš celebrita. Musíte mít na paměti, že Jaromír Soukup se dlouhodobě řadí k předním českým kaskadérům na poli názorových otoček, a to nehledě na téma, které aktuálně trenduje. Já se fakt pomalu divím, že tu ještě žádná televize nevysílá pořád Vraždíme s Kájínkem nebo 10 ran od Kájínka. Takže žádné podobné experimenty, dokud tady budu, nebudou. Nesu Alici nějaké dárky, myslím, že budou vtipný. Máme hosta opravdu velmi netradičního. Prostřeno z Vyše u Alice Bendový samozřejmě nic nedochutí, tak jako host odsouzený za majetkovou trestnou činnost, bytové krádeže, nedovolené ozbrojování, útok na veřejného činitele, ozbrojené loupežné přepadení, krádež policejního vozu a nakonec o 4 měsíce později dvojnásobnou vraždu a pokus o vraždu. My se známe. My jsme zprostředkovaně. Vlastně, zprostředkovaně. Z toho krásného filmu o vás. Ano. VTF číslo 6. Tvář Jaromíra Soukupa. Obecně je přijímáno, že Jaromír Soukup je hubenější a méně šílený Alex Jones. I don't like them putting chemicals in the water that turn the friggin' frogs gay. Do you understand that? S tím rozdílem, že Alexu Jonesovi se nepovedlo zneužít zpravodajskou relaci komerční televize pro svoji politickou agitaci. Jsem se rozhodl, že chci aktivně vstoupit do dění. Bez výmluv a prázdných řečí. Prostě dám svoji tvář, svoje jméno v šanc. Dovolte mi proto vám představit, že úderem dnešního dne zakládám politické hnutí List Jaromíra Soukupa. Filozofie tohoto hnutí spočívá v extrémní fobii ze slovního spojení mělo by se. Nenechte mě prosím v téhle snaze samotného, protože jinak tu na dosmrti budeme muset žít s oním mělo by se někdy. Navzdory srdcerivnému apelu v tom důchod diváci nechali Jaromíra samotného a hnutí se nepodařilo ani dokončit registraci. My tak dál musíme trpět pod útlakem mělo by se někdy. VTF číslo 5. Pytlík Jaromíra Soukupa. Pardon, pytlíkům, teda
politikum. Společenský reformátor Jaromír Soukup se ze vzteku na své novopečené politické konkurenty a jejich submisivitu vůči. Mělo by se. Jen tak nevzpamatoval. A mě už prostě nebaví tady těm pitlíkům dělat permanentní kampaň na to jejich. Mělo by se. Nastal čas vzít prohleným tradičním politikům čas na obrazovkách TV Barrandov, což je v očích jejího ředitele asi jediná televize v Česku, která dává prostor politikům. V ojedinělém okamžiku prozření se Jaromír Soukup vžil do pocitů svých diváků a dospěl k nevyhnutelnému závěru. Ruším všechny diskuzní pořady. A rozhodl se odpovědět i na otázky, na které se nikdo neptal. A pokud se ptáte, zda to má jistou spojitost s nedávným založením hnutí List Jaromíra Soukupa, tak upřímně říkám, že ano. Báli jste se, že je tohle soumrak televizní kariéry Jaromíra Soukupa? Jste šílenci. Z toho vyplývá, že Soukupa na obrazovce bude o trochu víc. Tak. VTF číslo 4. Věci Jaromíra Soukupa. Vítejte ve speciálním Black Friday Lepšo lidí. Vítejte ve světě výprodeje lepší části světa. Máte telefony v rukou, pojďme na to. To vypadá jako prázdný gelitový pytlík. Platíčko Xanaxu, prosím, potřebujete Xanax a chlast, víte? Abyste letěli. Za 200 000 korun za heroin utratíte miliony. Kupte si noviny. Kupte si lokomotivu. Jaromír Soukup se tentokrát rozhodl kydat hnůj kreativně a vzniklo z toho tolik klenotů, že si můžeme otevřít zlatnictví od vkusně provedeného vtipu s blackface panenkou. První tři volající ke mně do studia dostanou voodoo figurku Dominika Ferryho. Zcela zdarma. Přes mnohovrstvou politickou satiru. Tibetská vlajka z krví Mirdy Kalouska, kterou prolil v pražských ulicích za Dalajlámu, ano. No to je to tibetské vlajky Mirda Kalousek balil a zachraňoval nás před čínskými komunisty. Aniž by mu bylo divné, že předtím chtěl vládnout s českými komunisty. A závěrem skoro až necharakteristické uvědomění a sebereflexe. Ty vážní přátelé, si dovolím říci. Protože kdo tohle vydržel až do téhle chvíle, je můj přítel. Nás utvrzují v tom, že teleshopping Jaromíra Soukupa patří na krásné bramborové čtvrté místo. VTF číslo 3. Věštci Jaromíra Soukupa. Korunní princ bizáru Jaromír Soukup se rozhodl uspořádat dýchánek hned s několika věštci. Pane Flamínku, stejná otázka, co nás čeká příští měsíc? Vy máte v příštích letech velmi vysoké, dokonce královské linie karet, takže když byste chtěl myslíte vstoupit do politiky nebo dokonce kandidovat na prezidenta, tak věřte tomu, že šance na zvolení je velmi reálná a šance v politice uspět i mimo třeba kandidaturu také. Z Jaromíra Soukupa se dojetím jen kouří, jako plamínek nažavil. A tak se nebál pokládat i otázky, které nedokáže zodpovědět žádné vesmír láska spirituální médium. Děkuju, ale víte, kolik mám pořadu? To neví nikdo. Bylo ale naprosto evidentní, že Jaromír Soukup se Vlastíkovi Plamínkovi nepodvolí, tak jako traumatizovaný pubertáci. Tady je karta princ. Ne. Odpustit svému otci. VTF číslo 2. Kandidatura Jaromíra Soukupa. Zdravím vás, pane Soukupi, jste moudrý, inteligentní a moc chytrý člověk. A líbí se mi, že jste objektivní ke všem od Babiše po Kalouska. Hodil byste se na prezidenta, ale nevím, jestli byste vás tam nebylo škoda. Fandím vám, divačka Olga. No, paní Olgo, takový dotazů přišla docela dost. Můžu vám možná jako první říci, že to zkusím, že v tom roce 2023 kandidovat budu. Uvidíme, jak to dopadne a uvidíme, co udělají tedy ty lepší média po tomhle tom oznámení. Čestné uznání. Pavel Novotný a jeho koště. Tak z tebe asi tak můžu nechat tak srandu ty koště. Ty jednou mi řekneš koště, ty pánové, stop, nechám zasnout. Pavel Novotný a Merdova otočka Deluxe. Pavel Novotný toto nechápe, tedy chápe. Takže Pavle, prosím tě, jdi do p***.
Víš proč? Je tady všechno jinak. Já poprosím režii, ať veme kameru z jeřábu. Tak, je tady nový studio, teda staronový a Pavel Novotný. Čau, Pavel. Ahoj, Mirku. Já tě zdravím. Ahoj, Mirku. Jsme bulvární influenceři. To nikdo není, jo? Televizní influencer. Jo? Jsem nadšenej úplně. Za druhý se pojďme dohodnout, kdo je tady král bulváru. No, dobrý, já jsem to čekal, že to tak dobře, tak už asi teďka ty. Protože já jsem teďka tam koště. Tomáš Ortel vysvětluje, že nehraje pro nácky a skinheady. A když mě někdo, nebo když v médiích se bude psát, že naše koncerty navštěvují pouze neonacisté a skinheady, a přitom tam vidím strašně moc lidí z hlasy, takže asi bude někde jiná pravda, než v těch médiích. Trolí farmy Jaromíra Soukupa. Já vám něco prozradím. Jo. My máme jedna z našich firm, je takzvaná PR agentura. Jo. Média PR. No a my tam máme oddělení, který se říká oddělení sociálních sítí. A většina těch zaměstnanců v tom oddělení jsou lidi, kteří právě píšou do Facebooka, do těch diskuzí, jak si v zájmu toho klienta, který který si to platí. No takhle to chodí. To nemá smysl říkat, že to neexistuje. Samozřejmě to existuje. Jo. To prostě je normální placená služba a nejsme jediný, kteří to dělají. Jo. Mimáč. Jaromír Soukup objevuje Mimi Bazar. Potřebujete naprosto nutně znát tyhle ty pojmy. Mimísek. Nemocinkánek, průjmík, to je kašovitá stolice mimíska. Manža, příťa, to je manža v očekávání. Bydlenka, lovískova, tatínkovat, pak tu máme ajdam. Čím méně míní, ňamkat, ovegetit, čvachtat si. Já se sexík. Ženě toužící po mimísku se říká snažilka. Celému tomu procesu se dobře říká dostat spermilky do svatýnky. Jakub Díra, Jaromíra Soukupa. Ty třeba, kdybyste chtěl vy třeba někdy si pod náma dát zápas. Ale já jsem jako dřív boxoval, jo. To je interní informace. Jaromír Soukup dostal zelený do parlamentu a pak zajistil pád vlády. Koalice Klaus starší, Paroubek a Jaromír Soukup dokázali tu vládu schodit v polovině předsednictví. Čína, to bylo zajímavý. Jaromír Soukup letěl s Milošem Zemanem do Šanghaje. Číňané kupují podíly ve společnostech Jaromíra Soukupa, chtějí udělat audit, ale Jaromír Soukup tomu brání. Televize Barrandov vysílá seriál Krteček a panda. Číňané kupují majoritní podíl v MD. Prodej zprostředkoval, tvrdí Kanejedlí. Audit je proveden. O měsíc později se čínští investoři stahují. Jaromír Soukup začíná poprvé mluvit kriticky o Milošovi Zemanovi. Stal se zázrak. Miloše Zemana máme zpět se všema jeho nejhoršíma vlastnostma. Ty dobrý někde taky jsou? Ale zatím je neukázal. VTF číslo 1. Seriál Premiér. Pro ty, které nepochopitelně minul legendární seriál Premiér od Jaromíra Soukupa, se ho budeme snažit přiblížit přirovnáním. I když v lidské mluvě proto neexistují dostatečné výrazy. Seriál Premiér je jako kdyby David Lynch začal brát crack a zaměstnali ho v regionální televizi, kde mu producenta dělá Dominik Hašek. Seriál Premiér je jako The Room, kdyby ho psal Karel Janeček. Ne. Seriál Premiér je jako porno, kdyby tam nebyl žádný sex a dialog byl výrazně, výrazně horší. Třeba mám vyřídit, že už několikrát vás prosila o tu popičku. Popičku, dáme jí prasátko. Popičku ne, ale teenagerka, to je těžká věc. To víte, co může teenagerce zabránit v odchodu na diskotéku? Třeba monokl, že jo, od tatínka. Zmatla vás tato ukázka? Nás také. Buď jsem blbej, já nebo vy, já nevím. Indicie nalezneme ale v oficiálním textu distributora. Seriál se odehrává během několika dní v hlavě 50-letého psychopata. Smutný příběh vás ponoří do světa zanedbaných mentálních poruch a představy protagonisty o tom, že je významný politik, vás rozesmějí i rozbrečí. Rozklad a zpodobnění lidského osamění a nenaplnění. Mluvení nahlas, i když nikdo není v místnosti. Kontrast záběrů z veřejných médií a vlastních představ. To vše je seriál Premiér. Seriál Premiér je dokonalá tragikomedie, protože selhává v naprosto všem, čeho se snaží dosáhnout. Je to katastrofa z hlediska humoru, filmařiny, scénáristiky i hereckých výkonů. I když naleznete indicie, že je to dělané produkčně špatně, naprosto úmyslně, s uměleckým záměrem, kdy mají herecký výkony téměř improvizační tón. V záběrech se velice zřídka naschvál objevují kameramani. Nelžu, opravdu, nelžu.
Vy. Nebo ruka produkčního s popelníkem. Tady kouříte. Nebo se sehraje scénka nepovedeného záběru, která se záměrně nechá ve finálním střihu. Ne, blbni, ještě točíme. Tak zpátky, klapka. Nebo green screen scény v autě, kdy se maniakálně točí s volantem. Tak nikdy to není dost. Dost na to, aby to bylo zábavný, neotřelý, sympatický, anebo hodno vašeho času. A přesně proto si myslíme, že byste ho měli vidět naprosto všichni. Díky seriálu jsme byli obdarováni i tímto televizním rozhovorem, který vám pustíme v nesestříhané podobě. Bon appétit. Dobrý večer, pane premiére. Dobrý večer, pane řediteli. Já děkuju, že jste přijal pozvání do duelu. Jak se cítíte? Tak já se cítím pořád stejně, pane řediteli. A doufám, že vás to bavilo stejně jako mě. Na to se můžete spolehnout. Mě to teda nebavilo. A kvůli tomu, že už teď můžeme s klidem spát s vědomím, jak by vypadal klub rváčů, kdyby obě hlavní postavy hrál Jaromír Soukup, řadíme seriál premiér na první místo. To je v pořádku. Jsem blbec. Toto bylo našich top 10 WTF momentů Jaromíra Soukupa. Souhlasíte s naším pořadím? Upřímně říkám, že ano. A jaký je váš žebříček? Napište nám do komentářů, v jaké minutě tohoto videa jste začali krvácet z uší. Volejte o pomoc, seriózně. Loučí se s váma Martin z Watch Mupy a jestli jste to dokoukali až sem, jste moji přátelé.